Pozri si gitaru. Nalad si ju trochu. Vyššie. No, môžeme ísť na červenú. Povedzte, keď ste hotoví. Môžeme? Áno. Tak kľud. Červená. Zasvěcoval ho do svojho remesla a oboznamoval ho so všetkými tajmi džungle, až rozumel každému šumeniu trávy, každému najmenšiemu závanu teplého nočného vzduchu, každému zahúkaniu sovy nad hlavou, každému škrabnutiu pazúry po netopiera i každému špľachnutiu rybky v zátoni. Tak ako rozumie obchodník svojej práci v obchode. A kým sa rozvidívo tisíc pochodní nocou zligotá. Ten chlap, čo má teplo perín z novinu šité, v doskách hlavíc parkom sníva. Vstává, predsa vstává, už nie je sám, už nie je sám, už nie je sám, už nie je sám. Noc hasená, mesiac rúčí, dáš z teho.
strmou radou dní. A čoučí čak a v ránach zazvoní vohol. Čoučí čak a strmou radou dní. A čoučí čak a v ránach zazvoní. Už je sám, už je. Kiplinga četli jistě všichni mladí lidé a všichni ho milovali, stejně jako ho milují vlastně lidé i už věku zralého. A často si myslím, že někdy civilizace tak trochu znesvětila ten Kiplingův odkaz, že jsme neudělali všichni pro zvířata dost tak, aby nás on pochválil. Spíš se mně zdá, že místo té chvály sedí někde ve stínu na lavičce a velmi vyčítavě se na nás dívá. A zdvihá prst a nabádá nám, abychom alespoň teď pro ta zvířata udělal něco víc než předtím. Bohužel se příroda vzdaluje čím dál tím člověku a člověk v přírodě. Doufejme, že se nám podaří všem udělat nějaký takový malý zázrak, že se ty vztahy navzájem upraví a že opět budeme mít tu přírodu blíž k nám. Snad se nám to skutečně jako podaří. Oh,
Víte, já si myslím, že nemůžeme asi pořád jezdit, i když bychom třeba chtěli, za exotickou přírodou, a proto si ji vytváříme v zoologických zahradách. Ale měla by to být taková příroda, která by měla být součástí našeho života, měli bychom si ji vážit a něco pro ní udělat. Ne, aby to byla pouhá dekorace, jako jsem se já tady snažil vyjádřit ve své kresbě. Starí chlapi si posadali okolo stromu a besedovali dlho do noci, bavkajúc z dlhých vodných fajok. Rozprávali podivné rozprávky o bohoch, o ľuďoch a duchoch, o zvykoch dravcov v džungli a deťom, čo sedeli obďaleč, div oči nepovyskakovali. No kľud, kľud, prosím, kľud, pôjdeme ďalej. Pripravte si skladbu číslo 7. No, dúfame, že to ladí. Myslím, že je to v poriadku, dobre, no. Čo je, Štefan? Hotový. Dobre, tak pozor, kľud. Moment, ešte musíme tu niečo pozrieť. To máme dobre nastavené. Vydržte trošku. Červená! Stred kruhu skočil čierny tieň. Bol to leopard Bagíra, celý čierny ani atrament. Len kde tu sa mu na kožuchu leskli leopardie škvrny, ako vzorka na odvábe. Víte, Kipling, ten se v Indii narodil a tam prožil své dětství. Tam taky napsal svoji krásnou knihu Džunglí a s černým levhartem Bagírou jsem denně mohl setkat. Kdyby byl měl to štěstí, denně se s tím setkat. My to štěstí nebudeme mít nikdy už. A nejhorší na tom je, že děti se setkají s černým levhartem Bagírou na stránkách módních časopisů. Snívajú s tým hodina, hodina. Strávca bráni, to odpoví.
stát tisíc aut, dávno ztratená, je krása tvoja tvárna. Krása tvoja tvárna. Krása tvoja tvárna. Krása tvoja tvárna. Člověk zavírá zvířata do zoologických zahrad, aby nevyhynula, aby se s nima mohl setkat. To je vlastně velmi dobré řešení, ale nebylo by řešení ještě hezčí, kdybychom si přírodu uchovali tak, abychom se s nima setkávali potom venku? Správca brány, park zatvorí, si mnohé zaspěvá. S tebou sním, o snívám. Kým sludou hlasy predkáš, o predkáš. Pádom hviezd a nočným hrivám, ohrivám. Perlou rád prehodíš plášť, plášť. Dotykom spáliš týka každý z nich, nás do slov zamyká. Stráca sa z nich zlých, do zázračných kníh, pár samotou píká. Ach, túžba, ach, túžba, budá večnou. Milenko, ó, milenko. Les šťastie plač, lásku zvoní dní, svetlo pochodní. Čítam z dobrých správ, šedý volal kam, je v ťakách sveta kraj, a divých smiera kraj. A ja viem, že za ním odletíš, z pavučí na pár, archutkám. A na loď záhadnú, všetci vysadnú, i garka s vetrom odletí. O, odletí, o, odletí, odletí, odletí. Na loď záhadnú, všetci vysadnú, igárka s vetrom odletí nad kráter Korod, Korod. Nad kráter Korod, Korod. Nad kráter Korod, Korod. Nad kráter Korod. Nad krátem, korom, korom. Hviezdy nájdu
Maugli poležiačky na vode pozoroval mesiac vycházející spoza skál a čeril palcami po striebrenú hladinu. Hadia hlava Kaa leskla ako diamant, zarezávala sa do jazierka ako britva a spočinula nakoniec Maugli mu na pleci. Ležali ticho, máčajúca s rozkošou v chladnej vode. Je to ohromné, povedal Maugli ospanlivo. O tomto čase si ľudia, tuším, líhajú na tvrdé kusy dreva, v hlinených klepcoch, a keď úzkostlivo upchajú každý otvor, aby im nevniklo dnu zdravé povetrie, prikryjú si ústaté hlavy handrami a z nosa vypúšťajú nepekné zvuky. V džungli je lepšie. Sen biedu, noco zreší a túžbou praská. Ohnivým milencom rozbrez hrúči šialená ich láska. Diamanty hviezd, zrkadlo ciest, ráno je krásno. Purpúrovou hmlou, oči anielov, bela se poskajú, návrat a lodom zamknú ráno. Sviazkou ledy, mosa zlej trúbe hviezd, a kto je je zázračné tvoje áno. Jak motýl nad trkadlami cieť, kto rozáša zázračný svet zvierat. A v korokotví modrárka cieť, tam kto rozáša.